Novou naučnou tabuli město věnovalo nejen historii obce Ciboušov, ale také nalezišti polodrahokamů, které se významně zapsalo do dějin českých zemí. Ciboušovské naleziště má celostátní význam a proto se město rozhodlo tabuli udělat interaktivní tak, aby zde návštěvníci měli minerály jako na dlani. V roce 1983 byla tato oblast vyhlášena národní přírodní památkou. Důvodem je mineralogické naleziště ametistů a jaspisů v okolí zavalené středověké šachtice. Těžbu prokázali už o rok dříve v roce 82 na základě podrobnosti s kameny použitými v kapli svatého Václava ve svatovítské katedrále a na Karlštejně. Ve čtvrtek 5. září se od 15 hodin v kulturním centru uskuteční zasedání zastupitelstva města Klášterce nad Ohří. Schůze je veřejná a je možné ji sledovat také online prostřednictvím naší televize nebo na městském kanálu YouTube. Před sobotním utkáním fotbalového Ačka proti Roudnici nad Labem fotbalové Ačko předalo prostřednictvím svého kapitána Jakuba Chvojky šek na volnočasové aktivity seniorům do Městského ústavu sociálních služeb. Výtěžek ze vstupného činil 11 507 korun.